My name is Peppa. Hello, my name is Linda and this is English with Peppa. Přicházíme za vámi s videjkem na téma barvičky. Nejdřív si je společně zopakujeme a pak si s nimi zahrajeme hru. A v následujícím videjku je spojíme s tématem třída, který je za námi. Pojďme na to. This is red. This is gray. This is white. This is yellow. This is orange. This is purple. This is green. This is pink. This is brown. This is blue. This is black. Prima, a teď si zahrajeme hru. Rozhlédněte se kolem sebe a všimněte si věcí a jejich barev. Dotknete se vždycky té věci, která má určenou barvu. A já vám ty barvičky budu říkat a po chvilce vám i poradím a ukážu vám správnou kartičku. Pojďme na to. Touch something green. Touch something green. Something green. Máme. Výborně. Touch something orange. Touch something orange. Máme. Paráda. Jdeme dál. Touch something yellow. Touch something yellow. Zkontrolovali jste? Prima. Jdeme dál. Touch something black. Touch something black. A máme tu kontrolu. A ještě si dáme jednu. Touch something blue. Touch something blue. Kontrolujte. Prima, doufám, že se vám hra povedla, že jste se dotkli vždy správné barvičky a dáme se do posledního videjka a spojíme jak barvičky, tak třídu. Tak zatím, bye bye!